Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám vás v dalšího videa. V dnešním videu to bude trochu hektické, protože toho mám celkem dosti a právě jedu na oběd a natáčení. Mám toho teďka celkem hodně, nestíhám, mám napráskány směny. Teďka toho bude strašně moc, mám polnoční a no to je jedno, protože mám toho fakt moc teďka, teď vám nebudu zaobírat. Ale testuji novou navigací, která jde do soutěže. Zatím se zdá, že to je dobrý. Zatím se zdá, že ta navigace je dobrá, tyjo, že nikde nějak nezaostává, neseká se a podobně. Budu se teďka motat po Olomouci, takže uvidíme, jak bude fungovat. Každopádně zahněte vpravo Dobrovského. Super. Takže první kámen úrazů. Ne, už tady je ředitelný provoz. To není. Dojel jsem do části, která se rekonstruuje, kde se dělá most. A buď je chyba v GPSce, která nemá aktuální informace, a nebo je to chyba v části Olomouce, kdy nedali zprávu o tom, že se to opravuje. Takže já pojedu někudy jinudy a uvidíme, jestli si ta GPS s tím poradí. Já pojedu svojí osvědčenou cestou, protože vím, že... Každopádně já pojedu svojí cestou, kudy má vím, že se tam dostanu. Kurva, mě se na ní vypíná zvuk. Tak, vyposlal mám zvuk konečně, teď už by do toho neměla skákat. A nechám navigaci pracovat, aby se sama přeorientovala tou cestou. Uvidíme, jak mi tam doveze. Na mě se lepí nějaká 206, ty vole, myslím si, že tam má asi nějaký 3 litr, nebo já nevím. Jo, to ještě 206 v kombíku, ty vole. Já to tady nemůžu nějak moc krosit, ty jo, kostky jsou rozbitý. Znáte to, pak budete jenom škrtat, nadávat, jak je to tvrdý. Už to taky děláme, že jo. Aby se vrátil k věci, tak bude to takový uvolněný. Jak jsem říkal, mám strašně moc směn, takže do budoucna teďka fakt nebudu stíhat. Pěkný Mustang teďka projel žlutý. Právě, mám teďka teda ponoční, jedu natáčet s jedním kamarádem jedno auto, pak se vracím na další noční a zítra ponoční, tak jedu natáčet další auto. Pak teprve jedu domů, můžu to nějak sestříhat a vydat. Takže to bude jakože opravdu poměrně na mě náročí. Jinak o čem se bude jednat, asi uvidíte v těch dalších videích. Napomím jenom to, že to budou obě dvě oktávě, jedna bude dvojková, jedna bude jedničková. V té dvojkové, tak to bude takový pestřejší, protože ta je přidělaná pro vozíčkáře, takže si zkusíme nějaký řízení vozíčkářů, má tam ruční pohon, takže na to jsem celkem jako dosti zvědavý. A u té jedničkové, tak to je normálně jednička, 1.9 teričko, myslím 81 kW. A ta zase má nalítaný půl milion. Nebo přes půl milionu dokonce. Teď si nejsem jistý, ale vím, že tam má přes půl míče. No a každopádně tam se budeme bavit o tom, co všechno na tom autě bylo dělané, k čemu se to chystá a podobně, co všechno bylo jako ještě originální, co už je předělaný a podobně. Takže na to jsem taky zvědavý, protože ovce s půl míčem. Neříkám nic, moje ovce bílá, kterou jsem měl, tak měla, já nevím, při prodeji 300, 370 si myslím. Jo. A teďka šla blíž, tak měla přes 400 už prodal dej. Jinak se chci dostat zpátky k tomu, že ne vždycky můj kanál bude fungovat tak, jakože se bude dít něco o autech, tak jako dneska, teďka v tomhle videu, kdy prostě máme takovou kecací spíš náladu, jelikož můj kanál není založený jenom na tom, že se bude natáčet do autech, ale i o nějakým videovlogu. To, že se jmenuje Projekt Cars, je jenom z toho důvodu, že se mi to líbí. Dá se to pěkně zkrátit do Projekt CRS, takže tím pádem nemůžeš brát, že ten kanál bude jenom o tom, že se budou prostě upravovat auta. To ne. Tady prostě budou mají jenom čistě videovlog. Každopádně testuju teda navigaci. Navigaci se poradila, protože teďka jsem jel přes další část Olomouce, která je rozkopaná. A dokonce o ní věděla, takže mě tahá jinudy. Takže asi
ta prvotní věc, protože tady jsou dvě rozkopané věci v části Olomouce, přímo v centru, což je úplně na pytel, tak první nebyla asi zaznačená, ta druhá už jo, a je to úplně v pohodě. Podotýkám to, že tahle navigace jde do soutěže. Takže až tady bude 5000 odběratelů tady na tomhle kanále, tak už se udělá solo video o té kameře, co všechno umí, nějaký ten testík její. A pak to jde na soutěž a vylosuje se jeden výherce, který mu to dovezu. Pokud to bude v rámci možnosti samozřejmě, a nepojedu přes celou Českou republiku. Že? Tak já už jsem skoro na místě a jak je zvykem u mých videí typu videovlogu, tak samozřejmě se jdeme najest. Takže jsem zvědavý, co si dáme dneska. Ty vole, ten Olomouc je úplně zasekaný jako prase, jak se tam kope. To je předělává, to je opět fakt přesně. Jdem si nadlábnout kupíky. Jak ještě mi tak napadá, kde parkujete? Parkujete tam, kde je hnedka volné místo, jakože u obchodu, u dveří? Alebo si zaparkujete mezi dražší auta, aby vám to nikdo neodřel? Alebo jedete až na konec parkoviště? Určitě mi to napiš do komentářů roky, protože já třeba se snažím parkovat buď na konec parkoviště, nebo mezi dražší auta. Oni ty lidi si toho asi vážou víc a nikdo se do toho nehrne, aby vám omlátil dveře, tak kde ví. Samozřejmě pochopím jak důchodce, že parkuje hnedka vedle vchodu, ale to asi není zrovna dvakrát nejlepší, ne? Tak se jdem najest. Mě zase nic nedali. Tak, my máme po obědě. Dali jsme pár tákovin, domlouvali jsme se co a jak. No a teďka míříme na letiště, jelikož Radek je v klubu pro RC letadla, takže domluvil místo tam pro natáčení. Tímhle chci říct, že když budeme na tom místě natáčení, jako na tom letišti, tak není to přístupný vlastně jak kdyby pro všechny, ale na vyžádání nebo na nějaký souhlas. Což on jelikož je v tom klubu těch letadel a podobně, tak to máme svolený. Takže ne, abyste jezdili na nějaké letiště a podobně bez dovolení a dělali tam bordel. To jako určitě ne. Tak, včerejší natáčení máme hotový. Shit. Teď mě předjela úplně funglová Audi, ty vole. Jako úplně název, fakt jako krásná, ty. Musím říct, že to je pěkný auto. Fakt, ty Audi nejnový, ten design, jak mají ty ostrý linky a to má to peckově. Každopádně, abych se vrátil k věci, tak včera bylo teda natáčení dvojkové oktávky pro ty invalidy. Natáčení proběhlo v pohodě. Natáčeli jsme na letišti, pak jsme natáčeli normálně jízdu po městě. Je to spíše takový kecací video. Teď se omlouvám za roztřepaný obraz, teď na to koukám, protože jedu po dálnici. Mám tam jenom kilečko 20. Ale je to snížený, je to fakt tvrdý, tak je to pohodlný, ale nebere to všechny jako nerovnosti. No každopádně mám něco sestříhaný, ne všechno, musel jsem se věnovat samozřejmě své práci. A teďka jdu na další natáčení, na tu jedničkovou oktávku. A jsem zvědavý, jak to proběhne, protože jsem toho moc nenaspal. Každopádně těch lidí přibývá, co by se chtěli se mnou setkat. A někdy mi píšou i o to, že by byl dobrý nějaký sraz. Což je další taková věc, kterou bych chtěl udělat. Chtěl bych udělat nějaký menší srázek. Ale přemýšlím kde. Jelikož jsem ze Šumperka, což je sever Moravy. A vlastně lidi jsou po celé České republice, tak by bylo dobré třeba to udělat na dvakrát. Jakože třeba Morava, pak by někam dojel do Česka. A nebo prostě v rámci možnosti třeba uprostřed zase záleží, kdo by všechno dojel, protože třeba
takový Pardubice nebo Hradec Králové, si myslím, že ještě relativně dobře, což by bylo celkem super se setkat s nějakýma lidma, co mají rádi moji tvorbu, ale kdybych nás tam bylo pět dohromady, tak jsem zase zklamaný, že jo. Takže určitě i ten, kdo by chtěl sraz, tak mi taky může napsat po tady tohle video, nebo do soukromé zprávy na Facebooku, na Projekt Cars, a mohlo by se něco udělat ještě tenhle rok, klidně. Ona stejně teďka bude soutěž o tu navigaci, takže třeba podle výherce by se mohl udělat někde v tom místě sraz, což by taky nebylo špatný, si myslím, a byly by vlastně zabity dvě mouchy jednou ranou. Zase tady jdu 80 po dálnici, protože se opravuje jeden pruh. Jak kdyby nestačilo rozkopaný Olomouc, musí ho rozkopat i dálnici. Ale to, co je teďka před domově, je celkem jako úled, no. Nahoře je jako kolo se sidekou a dole je pro takový ty ležáky, co šlapou vepředu. Kdyby ležel na tom kole, ta SPZ-ka tam je taky drsná, ty vole, to je úplně jako nehoráznost. Tak a jinak ještě spotřeba, na to se taky lidi ptají, kolik to žere. Tak mám teďka nalítáno 122 km, já jsem si to schválně vynuloval, tady na tomhle tu celou jízdu, jakože ze Šumperka do Olomouce, do práce. Podotýkám, že spíš jezdím na dálnici 120 tempomat, bohužel teďka je tady zavřený ten pruh celý. Takže máme nalitaný nějaký 122 km a spotřebuje 9,5 litru. Což je pěkný, protože jakože cestou do Olomouce, do práce a na to natáčení, tak jsem měl spotřebu normálně 7,6. Jakože úplně, what the fuck, vole, s tím autem nikdy nemůžu jako zajet, ne? To jsem měl jenom jednou a to jsem si to vezl z toho, z Ústí, že? Přes celou Českou republiku skoro. A to je jako pecka. A pak jsem se motal po Olomouci a než jsem jel teďka na dálnici, tak jsem měl nějakých 10,2 asi. No a teď už to zase padá na 9,5. Takže si myslím, že kdybych teďka najel na natáčení a jel normálně domů, tak mi ta spotřeba spadne možná na 8,5 litru, co by bylo super, no. Ale jelikož teďka musím se z dálnice, jedu na natáčení a takový, tak mi zase ta spotřeba stoupne, si myslím, na 10. Nic, nebudu to zdržovat, jdu se věnovat více řízení a natáčet. Tak, máme dotočeno, máme hotovo, já si myslím, že všechno se povedlo v pohodě. Na mě už teda jenom zbývá to sestříhat, vydat to a nějakým stylem čekat na vaši reakci. Každopádně, jestli se vám líbí formát tady takového videovlogu a chtěli byste to častěji, jako co se děje, kam se jezdí, pokecat si a podobně, tak mi to určitě napište do komentářů, protože si myslím, že to nebude špatný. Co sleduju zahraniční youtubery, tak jako ty, co baví mě, tak mají úplně tu stejnou tematiku a líbí se mi to. A chtěl bych to rozvíjet i tady, protože takových youtuberů, lidí, takových není moc tady. Každý dělá jenom práci na autě, nebo prostě něco jenom zahrnutýho, ale na tady těch autech, kde je prostě všechno tak nějak hotový, nebo prostě to dlouho čeká, než se to udělá, tak si myslím, že to není vůbec špatný a dá se o něčem mluvit. Tak pokud se vám to líbí, tak můžete i navrhnout po případě jiný téma, který by vás zajímalo, nebo o kterém bychom mohli vlastně i pokecat, že můžu mluvit a vy můžete dávat otázky, ale o čase můžeme dát i ten videovlog. Takže určitě mi odpovězte na tip tohohle videa, nebo tip téhle videí, jakože formou videovlogu. Určitě, jestli byste se chtěli někdy sejít, protože někteří o to píšete, pokud byste chtěli nějaký trička nebo nálepky, a určitě se těšte na další video, kde teda vyjde konečně ta dvojková oktávka pro handicapovaný a potom jedničková oktávka s 500 000 nalítaných. Takže se mějte pěkně, těším se na to, až do komentářů něco napíšete. Určitě nezapomeňte dát odebírat a zvoneček a těšte se na další video. Já se budu těšit na vás. Čau.